Vítejte u nás na Střelnici v Hovranech. V dnešním díle si představíme československý kulomet ZB-3037. ZB-3037 je lehký československý kulomet pocházející z meziválečného období. Zbraně také známa pod označením M-37 nebo ZB-30J nebo ZB-30/37. Jedná se v podstatě o poslední vývojový stupeň a původního kulometu LK-26 a geniálního konstruktéra Václava Holka. Jen stručně z historie, původní LK-26 byl v podstatě předobrazem různých modifikací. Jedna z nich byla 27, 30 a tak dále, které byly ve výzbroji Československé armády prvorepublikové. A v podstatě asi nejúspěšnějším modelem nebo modifikací variací na to LK-26 byla prodaná licence do Británie, kdy Británie tu zbraň vyráběla ve vlastní ráži 303 British a je to jeden z nejslavnějších kulometů na světě vůbec, známý jako Brno Enfield. Tato zbraň taky přímo vychází z toho LK-26 a tato verze ZB-3037 nebo to 30 je určená na export do Jugoslávie. Ve 30. letech minulého století se zbrojovka snažila prorazit na nový trh v Jugoslávii, kde chtěla prodat svoji původní konstrukci. Nicméně ta ve srovnání s velmi náročnou světovou konkurencí neuspěla. Takže se byli nuceni k tomu zbraň mírně překonstruovat, vylepšit a tak dále, zvýšit spolehlivost. Největším problémem té původní zbraně, která byla v tom tendru Jugoslávii, byla spolehlivost na méně kvalitní munici, která byla právě tady u těch modelů, tady toho nejposlednějšího modelu, z velké míry odstraněna. Kontrakt čítal 15 000 kusů, které byly původně vyráběny ve zbrojovce a později se začaly zbraně vyrábět přímo v Jugoslávii a vlastně v prodané licenci. Následně ten hotový model byl později prodán zbrojovkou jiným zemím, například Bolívii, Afghánistánu a jiným. Koncem 30. let, počátek druhé světové války, v podstatě se situace u nás rapidně změnila tím, že jsme byli zebráni německou mocností, která tyhle kulomety velmi ráda přejala do vlastní výzbroje pod označením MG-30. Bylo to velmi snadné i díky tomu, že zbraně jsou v ráži 8x57 Mauser, což byl nejběžnější náboj výzbroje německé armády. A v podstatě se skončením druhé světové války už se zase ten vývoj trošku upíral jiným směrem, protože zase se ukázalo, že tato zbraň už je mírně zastaralé koncepce. Koncepce lehkého kulometu. A možná řadu z vás napadlo, proč vůbec mít kulomet, který má schránkový zásobník s tak malou kapacitou, tedy kapacita 20 ran. V podstatě je potřeba si uvědomit ten vývoj té situace, kdy v době, kdy ta zbraň vznikala, tak byla nejběžnější vojenská zbraň ve výzbroji na všech stranách světových, tak byla opakovací puška s kapacitou 5. většinou 5 nábojů v nábojové schránce. A kulomety tehdejší doby byly extrémně velké, těžké, složité, komplikované a tak dále. A potřebovali obsluhu několika mužů. A tato zbraň vlastně nabízí takový mezičlánek mezi puškou a tehdejším kulometem. To znamená, na tehdejší dobu je v podstatě malej, v vozovkách lehkej, a snadno se přenáší a velmi snadno se obsluhuje. V podstatě tady na obsluhu stačí jeden až dva vojáci. Přitom zbraň má jak rychle výměnou hlaveň, takže je možné s ní vést nepřetržitou střelbu nebo dlouhotrvající střelbu, aniž bych tu hlaveň přehrál, můžu vyměňovat. A v podstatě ta konstrukce umožňuje velmi rychlou výměnu těch zásobníků. Samozřejmě v extrémních podmínkách a bahno, špína a tak dále. Ten zásobník je trochu vhodnější než tahat někde po zemi pás, který může být zdrojem problémů. Takže vlastně ta zbraň a ta koncepce té zbraně taková, jaká je, byla
velmi vhodná pro tehdejší typy boje a výzbroje těch armád. Popis ovládání zbraně. Jak jsem zmínil, zbraně vybavená schránkovým 20-raným zásobníkem vraží 857 Mauser, který se do zbraně vkládá z horní části. A to velmi snadno. A stejně tak i jeho vnímání je velice intuitivní a rychlé. Odnímá se touhle páčkou a v podstatě snadným grifem je možné zároveň ten zásobník vyjmout nebo vyhodit z té zbraně ven, tak aby mohl být rychle vložen další zásobník. Zjednodušeně střelec se věnuje střelbě, nabíječ mu jenom vyměňuje zásobníky, takže ta střelba i přesto, že ten zásobník má malou kapacitu, může být velice efektivní a dlouhotrvající. Díky tomu, že použili ten zásobník vkládaný zhora, což je velmi dobrý na tu manipulaci, tak museli řešit problém toho, že měřidla nemůžou být v ose hlavně, ale jsou vyoseny do strany. Tady je to řešeno tímhle nálitkem, vlastně, který je vyosen na levou stranu pro tu mušku. Hledí je potom umístěno na boku toho rámu. Tady je vlastně plátek toho hledí. A tady to obrovské kolečko, tady je okýnko, kde jsou číslice, mě vlastně umožňuje nastavení vzdálenosti střelby od 100 metrů do 2 km po 100 metrech, kde opravdu tady vidíte, jak stoupá to hledí. A tohle jsou vlastně 2 km, což už je opravdu extrémní náměr. Tak, zbraň tedy vyhazuje nábojnice ze spodní části. Jediné dva otevřené otvory v té zbrani jsou v podstatě ta zásobníková šachta. Když se podíváte vlastně v tomto směru, tak teď je vidět skrz tu zbraň, kdy z horní části se vkládá ten zásobník. Pokud tam vložen není, aby do útrop a mechanismu toho zbraně nepadaly nečistoty, tak je zde posuvná krytka, kterou se uzavře ten otvor pro zásobník, nebo uzavře ta zásobníková šachta. A v té spodní části jsou posuvné dvířka, které se touto odpruženou západkou zasunou a zajistí, tak aby z té spodní části do zbraní nevnikaly nečistoty. Ta horní krytka se otvírá velmi jednoduše, tím, že se odsune dopředu bez tisku čehokoliv a je možné vložit zásobník. Ale o tu spodní krytku se v podstatě nemusí vůbec nikdo starat, protože s pohybem závěru, když ten závěr vypustím do přední polohy, tak se automaticky otevře i ta krytka. Takže já tu zbraň můžu mít nabitou se zásobníkem, se zavřenou krytkou, připravenou ke střelbě, až při prvním výstřelu se mi automaticky ta krytka otevře. A dále ta zbraň umožňuje velmi snadnou a rychlou výměnu hlavně, kdy zde na boku je hmatník té bajonetové matice, která drží tu hlaveň, a který jenom stisknu, dám nahoru a pomocí toho madla tu hlaveň jenom jednoduše vyndám. Výborné je i to, že ta dvounožka mi zůstává na té plynové trubici, takže ta zbraň mě nepadá, tak jako u některých kulometů, a můžu tak velmi komfortně vyměňovat tu samotnou hlaveň. Ta výměna je opravdu velmi rychlá. A dalším ovládacím prvkem na té zbrani je ta natahovací páka. Ta se při střelbě nepohybuje, to znamená, závěr se natáhne do zadní polohy, zbraň střílí z otevřeného závěru. Natahovací páka se vrátí dopředu, je sklopná. Ona je sklopná i automaticky, kdybyste ji nevrátili, pouze byste tu zbraně natáhli, tak při prvním výstřelu ona vede dopředu a má tendenci se sklopit. Takže tady není nic, co by se pohybovalo a mohlo někoho zranit. Ta pržba je vybavena poměrně standardně tady touhle ramení oporou, kdy si to voják v podstatě položí na rameno, tak aby tu zbraň furt nemusel podpírat. Při dlouhotrvající střelbě a je ta zbraň stabilnější a tak dále. Zbraň má i přepínač, to znamená, v této poloze je zajištěna, v zadní poloze střílí jednotlivými ranami,
což u moderních kulometů už nebývá zvykem. A v té přední poloze původně střelila dávkou. A tady se jedná pouze o samonabíjecí variantu, takže ta možnost střelby dávkou zde není. Hlaveň nebo plynový válec je vybaven regulátorem odběru plynu, kdy zde možné pomocí otáčení této matice regulovat množství odebíraných plynů z hlavně na píst. Ovšem bohužel je nutné tu hlaveň mít buď demontovanou, anebo povysunutou, tak aby šel tento hmatník odsunout a otáčet s tou maticí. Některé prvky na zbrani, jako je třeba tohle oko a tady ten otvor v dutině pažby, odkazují na možnost použití velké trojnožky, kdy zbraň částečně mohla plnit úkoly těžkého kulometu. Pro tuto variantu existovala i těžší hlaveň s větším žebrováním a tak dále. Základní princip zbraně. Zbraň střílí z otevřeného závěru, to znamená po natažení závěru je závěr zachycen v zadní poloze. Po vložení plného zásobníku a stisku spouště je závěr uvolněn a při svém pohybu dopředu vysune náboj se zásobníku, který zavede do nábojové komory. Závěr se uzamče a při plném dovření závěru dojde automaticky k odpálení náboje. K zpětnému odemčení a natažení závěru dochází vlivem působení tlaku plynů odebíraných z hlavně v této části, takřka před ústí, na plynový píst, který je velmi dlouhý a uložený v této trubice pod hlavní, který vlastně vykoná ten pohyb směrem vzad, kdy ten píst je spojen s nosičem závorníku, který postupně odemče závěr, vyhodí prázdnou nábojnici směrem dolů a opět napne závěr, který je buď zachycen v zadní poloze při střelbě jednotlivými ranami, anebo pokračuje opět vlivem vratné vzpruhy dopředu a zbraň střílí, dokud není uvolněna spoušť, anebo není prázdný zásobník. Je zde jedna drobná vychytávka, která hodně usnadňuje tu dlouhotrvající střelbu, a tou je střelecká pohotovost. Ta střelecká pohotovost je zde vytvořena tak, že po vystřelení posledního náboje z toho zásobníku je závěr zachycen o podavač toho zásobníku. A ten podavač, anebo to zachycení toho závěru ten podavač, je mírně vzad za tím běžným záchytem toho spouštěvého mechanismu. To znamená, teď to drží za ten podavač, já vyhodím ten zásobník, ten závěr udělá malinký pohyb dopředu, vložím ten plný zásobník, nyní ten závěr drží pořád v té otevřené napnuté poloze a teď už můžu vlastně střílet dál. Takže zjednodušeně řečeno, v podstatě tu zbraň stačí jednou natáhnout a jenom střílet a vyměňovat zásobníky. Není třeba tu zbraň při každé výměně zásobníku znovu natahovat nebo cokoliv mačkat, vypouštět jakoukoliv střeleckou pohotovost nebo cokoliv, jenom vyměňovat zásobníky. Rozborka zbraně pro čištění. Vyjmeme zásobník, zkontrolujeme prázdnou nábojovou komoru a rozborku můžeme zahájit výjmutím hlavně. To se provede tak, že tuto hlavňovou objímku pomocí tohoto hmatníku zvedneme nahoru a můžeme vyjmout snadno hlaveň. Dále pokračujeme tím, že hlavňovou objímku vrátíme do původní polohy a vytlačíme tyto dva čepy. Jeden zde nahoře, druhý zde dole. A tím zbraň rozdělíme na spouštěvý mechanismus, pažbu, pistolovou rukojeť a rám se závěrem a to zbytek zbraně. Zde je možné pro hlubší čištění zbraně ještě demontovat vratnou spruhu závěru. To provedeme tak, že stiskem na tuto západku uvolníme bodku
tuto bajonetovou matici stlačíme dovnitř, pootočíme o 90 stupňů a vyjmeme vratnou spruhu závěru s jejím vodítkem. Můžeme si opět složit. Tu bajonetovou matici zatlačíme dopředu a doraz pootočíme o 90 stupňů. Tu bodku nejprve přeložíme ze spodní části a stlačíme proti pružině. Co se týká té hlavně, zde můžeme ještě demontovat ten plynový regulátor a tlumič plamene. A to tak, že tuto západku odsuneme směrem dolů. Takto na doraz. Tím se nám ta západka dostane mimo ty výřezy v tom tlumiči plamene a tom plynovém regulátoru. Takže můžeme odšroubovat ten tlumič plamene. A odsunout ten plynový regulátor. Zde jsou v podstatě různě velké a hluboké drážky, které spojují ten otvor nebo tu drážku s tím otvorem vyvrtanou v hlavni s plynovým kanálkem, který prochází zhruba v těchto místech do tohoto plynového válce. A tady je ten plyn přiváděn na ten píst. A dokola je ta matice označena čísly, které korespondují tady s tou značkou nahoře. A v podstatě čím větší je to číslo, tím větší je ten odběr plynu. Je zde možné tu matici nastavit i do polohy 0, kde v podstatě není jako žádný kanálek, to znamená, ta puška by teoreticky fungovala v opakovacím režimu. Opětovné složení a regulátor vrátíme na místo. Nastavíme si jej na patřičnou velikost odběru plynu, tak jak máme vyzkoušeno pro tu danou munici. A našroubujeme zpět tlumič plamene na doraz a povolíme jej tak, aby ty zářezy v tom tlumiči plamene korespondovaly s tou posuvnou západkou na nejbližší možnou hodnotu. Takto a nyní stlačíme tuto západku, která nám zajistí ten tlumič plamene a nastavení toho plynového regulátoru. Rozborkou můžeme pokračovat tak, že odejmeme tuto hlavňovou matici, kdy stiskneme tuto odpruženou západku a hlavňovou matici odejmeme směrem nahoru. Nyní můžeme tahem za natahovací páku vysunout závěr. Stejně tak můžeme odejmout celou tuto sestavu odpružené západky nebo těch posuvných dvířek, které nám uzavírají tu spodní část rámu. Zde nám zůstává v podstatě ten holý rám, kde je většina věcí velmi snadno přístupných pro čištění. Nejsou tu žádné zvláštní zákoutí. Je samozřejmě potřeba čistit především tento plynový válec, kterým nám chodí ten píst, a ty běžné části toho rámu. Samotná sestava toho závěru se skládá z toho nosiče závorníku spojeného s dlouhým pístem a závorníku, který odejmeme tak, že jej vysuneme do té zadní části a odejmeme z toho nosiče. Samotný závorník si ještě můžeme rozebrat, a to tak, že tuto odpruženou spruhu vytahovače odejmeme směrem nahoru.
Vysuneme drápek vytahovače. Ten je tak uživatelsky velmi snadno vyměnitelný. A tento kolík po vysunutí nám uvolní zápalník z jeho spruhou. Takže máme kompletně rozebraný celý závorník pro čištění. Opětovná sborka, vratnou spruhu zápalníku nasuneme na zápalník. Zápalník vložíme do závorníku tak, aby tento výřez v té zadní části toho zápalníku směřoval nahoru, takto do té viditelné polohy. Zápalník zasuneme na doraz a zajistíme tímto čepem. Drápek vytahovače vložíme zpět do jeho drážky. Takto. Přiložíme tu vratnou spruhu s tím vodítkem a zasuneme směrem dolů. Zde a samotný ten nosič závorníku s tím plynovým pístem. Samozřejmě je potřeba zde čistit hlavně ten plynový píst, který se hodně zanáší. A tady vidíme princip funkce té zbraně, kdy ten závěr je uzamykán v podstatě výkyvem té zadní části toho závorníku. To znamená, v tuto chvíli je ten závěr odemčený a po dosažení té přední polohy se zjednodušeně řečeno ten závorník zarazí o hlaveň a ten nosič závorníku podzvedne tu zadní část toho závorníku tak, že tuto hranu vtlačí nebo zapříčí oproti vybrání v rámu a tím uzamkne ten závěr. Ten nosič závorníku pokračuje ještě více dopředu, kdy v té nejzaší poloze pomocí tohoto výstupku vlastně stiskne ten zápalník takto, čímž dojde k odpálení toho náboje. Takže odemčená poloha, náboj je brán takto se zásobníku, vtlačován do nábojové komory a poté, co je náboj plně zasunut do nábojové komory, pokračuje dál už jenom nosič závorníku, který uzamče závěr a v poslední fázi stiskne zápalník, který odpálí náboj. V tu chvíli nám působí tlak plynu odebíraný z hlavně do toho plynového válce nám působí na píst a ten píst udělá to, že uvede v pohyb vzad proti té vratné spruze závěru ten nosič závorníku, který donutí ten závorník poklesnout dolů. Vlastně pomocí tohoto háku je jako kdyby zahákne a stáhne dolů. Takže odemkne ten závěr tím, že ta zadní část poklesne a není už blokována o hranu toho rámu tu zamykací a závěr pokračuje dál. Je pomocí vytahovače vytahován na nábojnice z nábojové komory a zde je v rámu uložen vyhazovač, který tu nábojnici vyhodí skrz tento otvor směrem dolů do toho výhozního okénka. Zde je v rámu uložen ten vyhazovač, který projíždí, jak jsme si ukazovali, tou drážkou v tom závorníku, vyhazuje ty nábojnice a tato hrana v tom rámu nám vlastně slouží k uzamčení toho závorníku nebo toho závěru. Opětovná sborka zbraně. Nejprve vložíme sestavu závěru do rámu. Je potřeba si dávat pozor na to, aby jsme správně zavedli ten plynový píst tady do toho válce. Takto. A následně těmi drážkami nebo těmi výstupky se musíme trefit do drážek v rámu. Je potřeba mít vytažené oba dva ty kolíky. Tak, závěr dáme do té přední polohy.
Zde je vidět funkce toho vyhazovače, který prochází tím závorníkem a v tuto fázi, v této chvíli vlastně vyhazuje tu nábojnici. A v té přední části je vidět vlastně uzamčení toho závěru, kdy tato konec toho závorníku vystoupne vlastně nahoru. Tak to je to uzamčeno a odemčeno. Dále pak můžeme vložit tyto dvířka zpět do rámu. Takto. Vrátíme na místo bajonetovou matici, která nám uzamyká hlaveň. Tady je potřeba dbát na to, že zároveň nám ta západka jistí i polohu těch dvířek. To znamená, ty dvířka musí být ve správné poloze, aby ta západka šla zavřít. Můžeme přiložit spodní rám, takže nejprve vložíme v té spodní části rám do takové polohy, aby jsme mohli zasunout ten spodní kolík. Takto. Závěr musí být úplně v přední poloze, tak aby vlastně to vodítko té vratné spruhy se dostalo do správného bodu a to nosiči závorníku a šlo to takhle volně zavřít. Zatlačíme ten zadní horní čep. Zvedneme tu bajonetovou matici a uložíme zpět hlaveň, uzamčeme a zbraně složena. Závěrečné hodnocení. Zbraně samozřejmě poplatná své době a v dnešní době je už zdaleka překonaná jak svou koncepcí, tak samozřejmě složitostí té konstrukce. Nicméně je na ní krásně vidět ta prvorepubliková zbrojařská škola, česká zbrojařská škola, kdy ta zbraně v podstatě dle té tehdejší terminologie doslova strojní puška. Je tady neskutečně mnoho obráběcích operací, poměrně složitých. To zbraň muselo být velice náročné, jak technologicky, tak materiálově vůbec vyrábět. Je na tom opravdu vidět velký kus práce a poctivé strojařiny. Je moc dobře, že ta zbraň se konečně dostala v té samonabíjecí variantě na ten civilní trh a spoustu nadšenců do vojenské historie anebo vůbec tady do té zbraňové historie si konečně může pořídit a mít v podstatě doma kus poctivé strojařiny z první republiky, v podstatě největší slávy našeho zbrojního průmyslu, které kdy naše země dosáhla. A samozřejmě v tom civilním sektoru ta zbraň moc využití praktického nemá. Je to opravdu jenom na hobby, střelbu pro radost. Ta zbraň v podstatě nejde použít pro žádnou střeleckou disciplínu. O nějaké přesné střelbě tady nemůže taky být moc řeč, protože ta zbraň střelí z toho otevřené polohy závěru. To znamená, je tam po spuštění cítit ten velký pohyb toho závěru, což vlastně rozhazuje tu záměrnou, takže na nějakou přesnou střelbu na větší vzdálenost to taky moc není. Loučíme se s vámi, pokud se vám dnešní díl věnovaný československé legendě líbil, můžete si za námi na střelnici do Hovoran přijet z této zbraně určitě zastřílet. Máme ji v nabídce a na střelby, což naleznete na našich stránkách gandrak.cz. Případně si zbraně můžete u nás objednat a zakoupit. Děkujeme.